Vážně to, národe, chceš? Baj Vidlák 18. května 2023. Pamatujete tu nejčastější větu, když Koudelka přišel s bombastickým odhalením, že za výbuch ve Vrběticích mohou Čuk a Gek? Pamatujete nejčastější větu, kterou říkal náš kindermistr zahraničí Lipánek, když vyhošťoval ruské diplomaty a snažil se sypat písek do vzájemných vztahů? Pamatujete tu nejčastější větu, když mladý Kolář odstraňoval sochu Koněva? Vždycky to byla věta o tom, že Česká republika je hrdá, sebevědomá a svobodná země, která nemusí brát ohled na ruské varování ani na ruská přání. A teď najednou ta hrdá, sebevědomá a svobodná země potřebuje smlouvu o vojenské spolupráci se Spojenými státy. Jinak asi Rusák dojde a bude po hrdosti. Ta hrdá, sebevědomá a svobodná země potřebuje smlouvu, která velmi vágně popisuje naše práva a americké povinnosti, ale velmi přesně definuje americká práva a naše povinnosti. Hrdé, sebevědomé a svobodné zemi se do podmínek smlouvy, jak řekla naše Kriegsministrině, podařilo prosadit pár vlastních požadavků. Hrdá, sebevědomá a svobodná země potřebuje smlouvu, na základě které si vláda může na své obyvatelstvo pozvat americké vojáky. Hrdá, sebevědomá a svobodná země se vůči USA vzdala kusu vlastní suverenity tím, že nebude stíhat americké vojáky, kteří se u nás dopustí zločinu. Hrdá, sebevědomá a svobodná země se liptardími ústy třese na americké vojáky, protože to jediné nás zachrání před Putinem. Premiér hrdé, sebevědomé a svobodné země spolu s dalšími představiteli jiných podobně hrdých a svobodných zemí píše do amerických novin, aby hlavně Američani dál podporovali Ukrajinu až do konečného vítězství, protože jinak z hrdosti, sebevědomí a svobody těchto zemí nic moc nezbude. Největší obava vlády naší hrdé, svobodné a sebevědomé země je, že se na nás i na Ukrajinu amíci vykašlou. Jinými slovy, že se ani svým rektálním alpinismem nezavděčí. Kdo to teď říkal? Drulák? Že stále více registruje americkou snahu z ukrajinského konfliktu vycouvat? Nějak se domluvit s Rusem a nechat Haley v hrdé, sebevědomé a svobodné Evropě, ať si to celé zaplatí. Hrdě, sebevědomně a svobodně odmítáme Rusko a Čínu, abychom stejně hrdě, sebevědomně a svobodně dělali dohody s vietnamskou komunistickou stranou a kazašským autoritářem, který o týden později sedí u Putina na přehlídce. Hrdá, sebevědomá a svobodná země má nejvyšší ceny elektřiny i plynu v Evropě. Má skoro dvojnásobné ceny potravin oproti Polsku, musí zvyšovat daně, má nedostatek léků a není schopna vyřídit žádosti odchodu do důchodu. Hele, národe, vážně to chceš? Vážně chceš dát do rukou této vládě další opratě na naše ovládnutí? Vážně chceš, aby to byl právě blištivý Péťa, který bude mít možnost řešit svoji olbřími neschopnost tím, že pozve americké vojáky? Vážně, národe, chceš, aby to byla právě Černochová, která dostane do rukou nástroje k mobilizaci? Vážně, národe, chceš, aby tato vláda přijala od Spojených států zemi v lénu? Vážně necháš dojít až do úplného konce? Vážně potřebuješ, aby jednotkou dočasnosti zase byl jeden furt? Vážně, národe, chceš, aby takhle vypadala hrdá, sebevědomá a svobodná země? Vážně chceš dát Rakušanovi a Lipavskému takové možnosti? Necháš hlupáky, aby si hráli s bombou? Necháš neschopným, ale všeho schopným v pravdě jaderné tlačítko? Myslíš, že ho nepoužijí, když se potápějí ve vlastních chybách? Dnes víc dodat nechci, běží nám čas. Smlouva je ve sněmovně, záhy bude podepsána a nezvedne-li se opravdový odpor, bude ratifikována. Český policajt je už dávno na naší straně. Český voják taky, ale ten americký, ten nebude. Národe, pamatuj na to. A poslední slovo. Sebevědomé, svobodné a suverénní zemi sebral Ramzan Kadyrov svého koně pod nosem prý za pomoci ukrajinských tajných služeb.